Autoři nejlepších IT projektů roku 2015 se sešli 17. března v budově Autoklubu nedaleko pražského hlavního nádraží. Výroční ceny spolku CACIO jsou každým rokem oslavou inovací pro naši firmu. Jako technologickou firmu jsou inovace tím základním biznisem a z toho důvodu jsme byli rádi, že jsme mohli to letošní předávání ocenit a podpořit. V celé řadě těch projektů jsou používané naše technologie. Oracle je jedna z firm, která je takovým dobře utajeným dobře utajenou firmou Silicon Valley nebo amerického technologického průmyslu. Málo kdo ví, že kdykoliv si zavoláte z mobilu, tak ten zápis proběhne do našich databází. O první místo se podělili rovnou tři projekty. Elektronické úřední desky soudu, ePay by Edenred a pracovní portál AirJobs. Diplomy vítězům předal místopředseda poslanecké sněmovny a místopředseda KDU-ČSL Jan Bartošek. O vítězích rozhodovala odborná 15členná komise v čele s profesorem Zdeňkem Molnárem. Porota v prvním kole bodovým hodnocením pomocí čtyřech kritérií vybrala 8 finalistů, kteří postoupili do toho druhého kola. A v tom druhém kole ti předkladatelé museli prezentovat své projekty a komise na základě toho potom tajným hlasováním rozhodla o třech vítězných projektech. Já jsem právě strašně rád, že to tajné hlasování, které ukázalo, že skutečně ta komise rozhodovala konzistentně a zodpovědně a ty tři vítězné projekty výrazně se odlišily od toho zbytku těch projektů při tom hodnocení. Cenu CNZ za přínos v oblasti dlouhodobého ukládání informací převzal za společnost Nesček Martin Kult. Vyhráli jsme s projektem o vzdáleném přístupu k datům sbírky listin katastru nemovitostí. A je to důležité proto, protože kdokoliv v České republice si může tím vzdáleným přístupem, to znamená ze svého počítače, dojít pro ty data, které on potřebuje. V samotném závěru slavnostního vyhlášení došlo i na symbolické předání žezla. Žezlo je, znamená vládu nad soutěží nebo kdo řídí soutěž. Na začátku školního roku předáváme v hodnotitelské komisi panu profesorovi Molnárovi žezlo jako tím, že velí soutěži a dneska mi ho vrátil, protože soutěž se ukončila a budeme připravovat 14. ročník. V letošním roce oslavíme 18. narozeniny spolku CACIO. Byl tento ročník něčím výjimečným v porovnání s těmi předchozími? Výjimečný. Cílem té soutěže je poučit se z úspěchů druhých. A letos se přihlásilo asi hodně projektů a myslím si, že jejich kvalita byla v porovnání s těma loňskými roky asi nejlepší. Hlavními partnery společnosti CACIO byly firmy Deloitte, ICZ a Hewlett Packard Enterprise. Dalšími partnery byly firmy Intel, Servodata, Oracle a Unicorn Systems. Do letošního 13. ročníku se přihlásilo 19 projektů a slavnostního večera se zúčastnilo 270 hostů. Denisa Sládková, Regionální televize CZ.